Do čela se dostává Vojta před Karlem Havlem a Altrichtrem, tedy první řada, tak je na prvních místech. Trochu kolize a velká kolize už. A dostává se na třetí místo. Ano, tam to Altrichtra vyneslo trochu ze zatáčky, Landa to okamžitě využil. Ten Martin Lev, o kterém jsem vám hovořil, který tam zůstal. Záda tady máme 19, to je další vůz, Josef svým handicapem. Jed dále je těžko možné. To je kolize mezi Karlem Havlem, který je vepředu, a Landou. A to je neuvěřitelné, že Miroslav Třešňák z Autosport klubu Karlovy